jste prošli nedali do vlaku, že? Sutý pálej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. Jede vlak, no a my jedem v něm, vlak šut s paným komínem, lidi řvou, zmatkujou, kdo ví, zda to přežijem. Nechme sutý pálej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. Zastavit na to není čas, musíme jet na doraz, připoutat, nekecat, kde si protrhla se hráz. Nechme sutý pálej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. Nejlíp to vydejchal našim víra s topičem, jedou si na koksu a zatím neví o ničem. Jdi do prdele s tím video. Video? To video? Cenu, oni mají za video. Video. Něco jiného. Tak prvně s ňou, chaň, počkej. To vytahuji jenom o soukromí. Podívej se, ten teda zase bere. No už na to tak pojď sem, ať aspoň pro skandál, ježiši. Tak. To je konec. No vidíš to, jo? Začátek. No, my jsme jeli ven. Vyspatý, děkuji. Každej z nás to jinak má, never spí, ten pospíchá. Záleží na každým, kdo jak si to namíchá. Nechme sutý pálej, z kotle pára stoupá, na stůl nám to dávej, ať to s náma houpá. Neuvěřitelná věc, vole. Pijeme na oko. Proktor, vole. Ty jsi proktor. Mirek, vole. Kolika tisíc? Já vím. Tak to mezi námi. Tepo, Rozmotej to pořádně. volejte. Tak. Perfektní, ještě. Ještě. Perfektní. Já jsem zvyklý. Vrtky stává. Tady, jdeš před nás. A jdeme! Jdem, duše, všechno to rozbijem. Porcelánový prasata prachama narvaný, auta, chaty, bazény a ruce špinavý. Dámy celý ze zlata, co zlatý zuby maj, chovaj si ty svý prasata, občas mi daj. Tak jdem, duše, všechno to rozbijem. Tak jdem, duše, trochu si užijem. Tak jdem, duše, všechno to rozbijem. Tak jdem, duše, trochu si užijem. Here we go. Instituce blbosti jsou i takový, co zvedají ruce nad poverbaňáci hadroví. BMW, co vozej vozící se prdele, co bojej se, že se tu zase něco semele. Tak jdem, proč ne, všechno to rozbijem. Tak jdem, proč ne, trochu si užijem. Tak jdem,
Proč ne? Všechno to rozbijem, tak jdem, proč ne? Trochu si užijeme, here we go. Přesuňte se více vlevo, protože tam nebude moc slyšet. Ano. Tlačte se naši vládci snaží postavit chudé proti ještě chudším, ti, kteří mají těžkou práci proti těm, kteří ji už nemají. Ale problém se nedá řešit tím, že budeme chudé a nezaměstnané vyhánět, ale tím, že se bude společenské bohatství přerozdělovat, že se do chudých regionů budou investovat prostředky. To, že se vytvoří takové nástroje, aby každý mohl najít slušnou práci za slušnou mzdu. Ale máme se přizpůsobovat standardům v Číně, máme se zbavit sociálního zabezpečení, zákoníku práce, máme se zbavit našich základních práv, které jsme si za 100 let vybojovali, to teda ani náhodou. Naopak, nás spojuje přesvědčení, že pouze solidarita a sounáležitost jsou řešením. Že když budeme stát společně, ať už se budeme bavit o tom, že budeme čelit asociální vládě, budeme čelit tomu, že nás chtějí propustit z práce, budeme čelit tomu, že chtějí zavádět školné, tak jenom společně můžeme zvítězit a také zvítězíme. Ale budou se nelíbit těm, kteří spekulují na burze, těm, kteří za nejasných podmínek přišli ke svým majetkům, zkrátka všem těm, kterým vyhovuje tato vláda. My budeme totiž říkat, zdaňte bohaté, zdaňte finanční kapitál, zdaňte spekulace. Musíme si zapamatovat jednu věc. Společnost se škrtnout nedá. Díky. Ahoj! Není tady málo lidí, ale potřebovali bychom jim tak 100 000. 100 000 lidí, abychom s touhle vládou něco udělali. Já jsem si dneska pozorně poslouchal projevy předsedy jedné z politických stran ODS v Letňanech, pana Nečase, a předsedy pana Schwarzenberga, jejich s ním probíhá dneska Hradci. Bylo to zajímavé poslouchání. Oni si tam vlastně notovali, jak všechno dělají dobře, jak všechny ty programy plní, akorát, že neumějí lidem vysvětlit, proč ty reformy vlastně dělají. No oni je ani vysvětlit nemůžou. Pan předseda Schwarzenberg tam řekl zajímavou myšlenkou, že mají lidé z TOP 09 chodit mezi lidi a naslouchat. Já jsem říkal, oni nenaslouchají, oni neslyšejí, co se říká, oni neslyšejí a nevidějí ty průzkumy, které říkají, že takovéhle reformy nechtějí. A senáci jsou hluchý. Ono je to prej, bude stát nějaký ty politické body a preferenční body při volbách. No já doufám, že to bude stát hodně bodů, protože nic jiného si nezaslouží. Co si my, Češi, Moravané a Slezané, necháme líbit. To přece není normální. Já už jsem přišel na to, co znamená zkratka TOP. Trvale okradli penzisty, trvale okradnou pacienty a tak budou pokračovat dál. Trvalo okradli pracující! Zdravotnictví je totálně ve stroskách. Hodilo by se to tak říct. To není jenom kolaps zdravotnictví, to už jde i do lázní, do dalších věcí. Sociální služby, všechno jde prostě úplně dolů. A přitom ne, že by nebyly peníze, jsou peníze, tady už to bylo řečeno. Akorát se špatně přerozdělují. A samozřejmě se přerozdělují tak, jak tahle vláda chce.
tuhle vládu, nebo respektive vy si myslíte, že tahle vláda řídí ten stát? Já si to nemyslím. Tuhle vládu řídí úplně někdo jiný a ona se podle toho chová. Otázek, co s tím budeme dělat? Jestli si to necháme všechno líbit. No nemůžeme si to nechat líbit, ale nemůže nás chodit takhle málo. Já se omlouvám za to, ale skutečně pokud nebudou lidi v ulicích, pokud nebudou protestovat proti tomu, jestliže 80% lidí je přesvědčeno o tom, že tyhle reformy jsou špatné, tak ať vylezou z těch telechů, ať jdou do těch ulic, kde pak můžeme něco udělat. Já znám dobře situaci v podnicích, znám dobře situaci v regionech. Vím, že lidé se bojí se o práci, bojí se o to, co mají poslední. A nedivme se jim, ale není možné, aby jsme prostě nadále připouštěli takovéhle reformy, které budou ještě hůř a hůř dopadat na obyčejné lidi. A bohatí na krizi jenom bohatnou. Když se dneska ví, že 2% lidí vládne celým kapitálem. Co pak to je normální? Více než 900 měst, nebylo to 800, proběhla tam řada demonstrací proti té neserióznosti, proti té chamtivosti, protože na tom vydělávají jenom finanční skupiny, jenom banky. No krucifix, to si všechno necháme líbit. Ne! Já si moc vážím vás všech, co jste přišli, ale znova opakuji, pokud chceme něco změnit, pokud chceme tuhle vládu poslat tam, kam patří, tak je potřeba, aby těch lidí bylo podstatně víc, aby lidé chodili na tyhle akce a aby se to směřovalo i do jiných akcí, o kterých teď nechci hovořit, protože jsem mluvil o tom, jaký je strach mezi lidma. Jestli chci k něčemu vyzvat, zahoďte tu pasivní rezistenci, zahoďte ten odpor k tomu, abyste šli do těch ulic, tak, aby prostě ta vláda viděla, že je potřeba, aby se začali bát, aby začali dělat to, co by měli udělat už dávno, sebrat se a odejít. Jeden korupční skandál za druhým. Jedna korupce za druhou. Když se podíváte na internetové stránky, když se podíváte na různé jiné záznamy, tak zjistíte, kolik miliard se v téhle zemi rozkradlo. Až se to člověku ani nechce věřit, že ta země na to měla tolik prostředků. Tolik se rozkradlo a nic se neděje. Nikdo do těch tepláků, jak se říká, ještě nešel. Jak je to možný? Jak je možný, že ministr Vondra nadále zůstává ministrem? Jediný Drobil odstoupil a takhle bychom mohli pokračovat. To je peněz, který nám ukradli, až to není hezký. V téhleté situaci mnohdy i jít k volbám, ale pro Krista Pána dejme jasně najevo téhleté koalici, že takhle to dál prostě nepůjde. Budou další volby, budou senátní volby, budou volby komunální. Je potřeba, aby se skutečně téhleté koalici dali najevo, že tahle koalice tam prostě nepatří. K tomu vás všechny vyzývám. Je potřeba být prostě nadále ostražitý a nadále protestovat, ale musíme rozšířit ty protesty do větší masovosti. Pokud nás bude jenom 10 000, tak to na tuhletu vládu nestačí. Pomazaný hlavy, co mají patent na rozum, držky plný žrádla, kosti odhazujou psům. Televizní bedny, kde nám tyhle chlap držou, rozbijem je taky, když za to nemůžou. Tak jdem, před, všechno to rozbijem. Tak jdem, před, do kusy užijem. Tak jdem, před, všechno to rozbijem. Tak jdem, před, do kusy užijem. Tak jdem, před, všechno to rozbijem. Tak jdem, před, do kusy užijem. Tak jdem, před, všechno to rozbijem. Tak jdem, před, do kusy užijem. Tak jdem, před, všechno to rozbijem. Tak jdem, před, do kusy užijem. Tak jdem, před, všechno to rozbijem. Tak jdem, před, do kusy užijem.
vládě. Vláda proti lidem. Co byste chtěli, když jedete na Čech? Podívej se. Už jak to je stalo? Se pokud pekstý blbé.